Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu to bude video z vánočního updateu v Adopt Me v roce 2022. Nemusíte se bát, myslím si, že tento update, vzhledem k tomu, že tady bude měsíc i v podstatě trošičku víc, díl než měsíc, tak si myslím, že z tohoto updateu vyjdou nové videa, protože vlastně každý týden se budou přidávávat nějaké nové věci a napadlo mě, že bych to mohla když tak natočit, takže uvidím. Ale myslím si, že by mohlo vyjít celkem dost videí, každopádně neslibuju to, ale myslím si, že by to tak mohlo být. Každopádně já se jdu na ten update teda podívat, trošičku už jsem se na to teda dívala, ale bylo to jen tak spíš, abych věděla jako o co jde, takže proto už mám nějaké ty perníčky. Akorát když jsem se na to ještě dívala poprvé, tak tam bylo aj 90 000 perníčků, ale tak nevadí. A já jsem si je chtěla koupit, ale mě to napsalo, že si je nemůžu koupit na začátku toho updateu, takže asi to snížili, nebo nevím. Každopádně je tu teda zase lední bruslení, takže tak. Jinak co se týče jakože dekorativně nebo vizuálně, tak si myslím, že se jim to fakt povedlo, protože jako vypadá to fakt pěkně. Vlastně takovou největší novinkou, která tady je, tak je vlastně Strawberry Bed Dragon, což vlastně je za 1000 robuxů. A vypadá fakt pěkně, ale myslím si, že furt bude vzácnější ten originální Bed Dragon. Že tenhle ten vždycky bude jakože na tom druhém místě, chápete? Potom tady můžeme teda vidět nějakou lasičku tady tohoto ledového mola, dragona, a potom tady nějakého soba, či co to je. Jinak teda tohle to je rare, tohle je legendary, tohle je legendary a tohle je teda uncommon, myslím. Taky tento update bude zase, vlastně jak jsem říkala, každý týden nová aktualizace, takže tady je celkem dost věcí, jo, které tady přijdou. Úplně nejvíc jsem zvědavá na tyhle ty boxy, co tu jsou, nebo co to je, protože to vypadá fakt jako hodně zajímavě a přijde to teda za 6 dnů, takže jsem hodně zvědavá. Jak si můžete všimnout, tak už vlastně tu je i adventní kalendář, a když půjdu takhle nahoru, tak ve 25 je tento nějaký zase sobík a zajímalo by mě, z jaké je edice. Takže já bych se tam chtěla podívat do journalu, protože by mě to fakt jakože zajímalo, teda pokud se mi načte samozřejmě, nevadí. Ale myslím si, že to fakt vypadá dobře, prostě je to něco na styl, prostě ta vesnička, jak byla minulý rok, akorát, že tohle je o mnohem víc barevnější a je to prostě do stylu jako sladkostí, nebo jak to mám říct, nebo cukroví, nebo něčeho takového. Tu jsou teda nějaké další věci, které se mají přijít, na ty jsem taky hrozně zvědavá. Potom tu jsou teda zase nějaké další věci, tohleto strašně moc mi připomíná Lava Wolfa, který byl teď v halloweenském updateu, možná to bude něco takového jako podobného, akorát, že třeba se to bude jmenovat jinak, třeba Ice Wolf nebo nějak prostě tak. Každopádně na tento update jsem se strašně těšila. Fakt děkuji hodně a můžete mi napsat klidně váš názor do komentářů, protože by mě to celkem zajímalo, co si o tom myslíte. Protože vlastně třeba lidi na TikToku, co jsem si všimla, tak jsou takové dvě skupiny, jo. Lidi, kterým se to prostě líbí a prostě pak jsou lidi, kteří to kritizují, že se jim to nelíbí, že to je až moc jako prepy. Já to vidím tak, že se mi to jako líbí, je to možná takový trošičku víc holčičí, jo, ale jinak si myslím, že to je fakt hezký, protože prostě to muselo dát jako celkem práci, když si to tak vemete, jako to navrhnout nějak, takže mně se to líbí. Jinak tento Ice Moth Dragon stojí 120 000, což je taky hodně jako dost, ale nevadí. Každopádně jsem fakt hodně zvědavá tady na ty věci, které tu chybí. Já si jdu teda otevřít okýnko z adventního kalendáře. A získala jsem tady tuto kočku, je to takový to, že to hodíte tomu petovi,
a on vám to jakože donese, jo. Takže to je super. Jenom mě štve, že musíte tady čekat, ale nevadí. Tak jo, takže už jdu na tu minihru. Když jsem to hrála poprvé, tak mi to moc nešlo, takže doufám, že mi to teď půjde líp. Takže tak. Takže snad to bude v pohodě a zvládnu to. Dobře, takže máme 3 životy a já to zkusím nějak jako dát. Jo, první člověk, který mě trefil. Nezvládnu to. Fakt to jako nejde, jo? Neumím to. Neumím se trefit a nejde mi to, jo? Protože prostě to nejde, jo? Nebo jakože jde, ale mně to prostě nejde, jo? prostě ono to je... Kamu tak vedle? No... Ach jo. Tato minihra mě upřímně ani moc nebaví, protože mi nejde prostě. A tím mám jenom 600 gingerbread, což je fakt hodně, ale jakože hodně málo. Ale tak nějaké další minihry sem mají přijít. Takže doufejme, že už budou lepší. Protože tohle mě fakt moc jako nejde. Tak jo, tak tohle je už z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr nebo komentář. Mějte se hezky, budu se těšit u dalšího videa a ahoj!